A, už jsem tu. Milan teda nejde, jo, s náma? Ne, nejde. Ne, nejde. Nazdar bratře, defendře. Co? Já nevím. No. Tu jeď. Je to dobrý, máme jenom jednoho Poláka v týmu. Počkej chvíličku, já musím dát trošku na hlas mikrofon, a zase mi volá stará, vole. U Kutáše, tuta týše, u tuta týše políše. Tři pšonci hrajou proti nám. A pičo, příjemně se hraje s telefonem u ucha, kurva. Hovado hýčko dal. Makarena. Ježišmarja, jsem se nažral. Budu ta týše. Jdeš do garáže nebo ne? Jo, já už jsem v garáži. Budu ta týše, chlupa týše. Ne. Já mám pěkné ojíčko, popostrč mi maličko. Zaknedlím ho mal trošičku, kurva. Jsem se zajebal.
Ber tam toho stíhača, kurňa. No počkej, že musím najít, kurňa, než mi to vyjede do garaže, to chvíľu ty trvá vole, taky. Hej, uprav si ten mikrofon, ty vole. Škvrčíš zase. Tak počkej. Ujebavoše, kolečko na druge. Teraz už dobre, kolečko na druge. Ujebavoše, i dve džurky v prdeli. Ujebavoše, i dve džurky v noše. Dálnice. Pro slepice. Ne, spíš pro slepce, kurva. Kurva, kaj křak. Aha, jsme tady. Tak si vlez ke mně do trenek, já tam mám velkou Tarzana, vole. Celý žhavej. Kurňa, uhni s tím tež 28. Ještě by si mláštěl, vole. Čurak zajebaný. A já ty děcka normálně nenavidím, pičo, hej. Buzeranti se s nami ťukaj, vole. Ťuk, ťuk, otevři mi svou prdelku, vole. A na co ti ťukaj, na čelo nebo na prdel? Na dveře, ty pičo. Ty já mám normálně plot uvíznutý na tanku. Čekaj, ja im jdu otevřít. Co to kurva? Zapier dolše. Tyba, než ty jim otevřeš, tak už bude po bitvě. Kdyby tady teď fajně dostal na motor. Já to tu šupu z křáku a ještě mě nespotli, jakože. No já tu kurva nic nemám. Tak když se zjistí, a čem postavíš mimo křák? Ku přímo, dívej, jak mu jednu pošlu, he? A bum. A další. Jedu k tobě, bo já nenastřelám s tím smrdem nic, vole. No však, já nevím, proč stojíš tak daleko v prdeli. Bylo bych v tvojí prdeli daleko, že jo, vole. Že jo, že jo, že jo. Když ty tu dojedeš, já už budu mít dva noce. Já už mám 1700 na škubane. Nedostal si 808, byl soustřel. Já jsem do něho škubnul taky. Kurva, furt mi tu nějaký vik vyje, nebo co to kurva je. Zdechni, potvoro. S tom dva na ránu, kurňa. Jo, jsou schovaní za vagonama nebo za čím.
Tam je kopeček nebo barák, já to nevidím přes ty stromy. A oba dva naraz, soustřel. A údez je někde pri tady, jo? Tak to asi žere hodně dobrý matroš. Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. No co vej, pičo hej, synku. Bude to stačit, myslíš? No, tak co se žerne? Já už mám 2900 nastřelané. Tři tisíce dvěstě. A to by se to někde sčítá? Jo. Dole. Jak mám ukazatel životu. Už mám nastřelené dohromady 3245. Nemáš zač. Jestli tam je někde ten údes. Aha, tak už není. Teďka bude trošku prdel, ty kurvy budou najezdit asi přes město. Jo, tež mi to došlo, je tam těžáček. Ty, budeme to dělat tak, jak jsme říkali, ne? Ty vystřelíš, já chvíli počkám 3-4 sekundy, pak vystřelím já, ne? A budeme to takhle se kryt palbou. Tak jakože, já momentálně krytí nepotřebuju, já jsem momentálně neviditelný. To já taky. Ale můžeme takhle uškubat jeden tank, víš? Centurion Onion. Je na čase přemístit svůj prdel. Už mi zajel buzerant. Typek píše SOS. Jo, ale tak se podívej, v jaké prdelí. A nahoře nad sebou máš jedno metko a stíhače, vole. Já jsem si zajel za stromky radši. Bo já jsem teďka tu škodovku netrefil. To je ta želva, ten stíhač? Ne, to je tortoise, to není T95. Chyba lavky. Už jsem se rožnul. Já jsem dal za litr, vole. Já už mám já mám 4300. Já mám 4300 už na škubane.
dostaneš ho? Nevím. Zajel mi za barák. Mi zajel za kopec. Ale 430 mám u sebe. To bylo těsně. No. Ještě 5200. 5200 dýmíč. Za ty stíhače to teďka šlo fajně, ty jo, přes 5 damage. Fajné. Milan. To? Tomu říkám kurňa bitva. Dívej se na to. A na ten damage 5299. Chceš umět. Defender to tež vyhrál. A já mám nejvíc damage, ty vole, z celého týmu. Co? Hodně štěstí. Ej, ty babi jsou neznal, prý máš mlček, když se dospělý kurva baví, bo mi zrovna volala, fičo. Hej ty vole, já jsem byl popřát Milanovi, bo má dneska narozky. Tata náš? Jo, náš tata. Kurva, tož ho sperem, pičo, o sobotě, vole. No, my jdeme zítra, jdem k jeho rodině. A nevím. Když tak se stav večer. Že ten stream už vede mě kurva tu drží v šachu do píče, kokodě. Je to dobrý, máme zas jednoho Polaka v týmu, to vyhrajem. Šup do křaku. Jo, jasně. Mě tady pro ghetto střelí, ty vole, a jsem unspotable. Ještě mě nespotlo, ale střílí tu do mě. Papa, pohodlný povoleči, pičo, objekt 263. Tak ty jsi znajel tak moc do piče, vole. Tam už si spoto, tam už tě najdou hnedka. Čekaj, ale kurva, já jsem to, já jsem byl zakamovaný, vole. Já stojím dál od té vody. A nejdu vidět. To jsem si všimnul. A jedem. Tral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 
kurňa vedle. Už svítím. Ne, ne! Jako co, kde si mě zapneš, vole? Kurva, já za chvíli budu muset jít na Anensko na, na proti svoji starouši. Okej. Okay. Čo, do kolika míníš mít tak ty šarvatky? Šarvatky budou až od 6. Ale já se ptám, do kolika, miláčku? Do kolika bude potřeba, šefe. Dokud nebudeš mít prázdný pytel, jo? Asi tak nějak. Nebo spíš tak, dokud nebude v klanové truhle plný pytel. Ale je to já dobrý. Já budu mít dneska... Jo, pohodě. Já ho dneska budu mít... hodinu prázdnej, vole. Ale vyhrajem to, vyhrajem. 1500 damage, krásná. Píčo, se tě asi postavím na tank a budem dělat střeleckou věž, píčo. Ještě někde chybí dvojkový škorpion. Škorpion to je německý mamrt? Ne, to je ten sedmičkovej. To je sedmičkový škorpik, to není ten německý, to je ten americký. Mám ho, mamrda. Jak jsi dostal, ty vole? Ale sejmul jsem ho.